Máme tady opening postiženého Labubu z AliExpressu. Takže já jsem si objednala levného Labubu z AliExpressu, což mělo přijet až 30. července. Přijelo to dneska. Nevím. Vypadá to teda takhle. AliExpress Be Like. No, jdeme na to. Já bych, jelikož jsem v předchozím videu dostala love, tak bych chtěla toho Houpa nebo Secret. Fakt si Houpa, prosím. Jo, takže na to. Mega, oh my god, to je úplně. Jdu na to, jo. To bude nejlepší. Labubu. To nemáte konec na to jinak. Ne. Aha, má tak dobře nízko, já jsem jenom slepá, víš? Oh my god, to je to happiness. To je... OK? Tak to je 20 korun dobrý. Jo. Jako trošku postižená, ale nevadí. V čem je prostě... Já jsem dostala kartičku. Oh my god. Co to je? Já se bojím. Jo. Happiness. A tak... Yes, tam mi se líbí. Jo, je to dobrý, není to špatný. Ne. Dostala jsem happiness, super. Chtěla jsem Houpa. No, prostě za 20 korun.